Tak já už jsem zpátky v Praze a moje dny vypadaly teďko hlavně nějak takto, hodně kolo a posilovna, ale přijel i přítel, takže vám teďko ukážu, jak vypadal můj poslední týden. Jinak stále ladím zvuk a kvalitu videí, minulý vlog nebyl úplně podle mých představ, ale už mám naobjednané světla, takže snad příští video už bude v cajku a budeme všichni spokojení. Chudáci holky běhají bípte, jsme tam běhali nedávno, ale pro porovnání asi kondice, tak to chtějí trenéři znova. A úplně mi jich je líto, jenom to slyším. Chudinky. Některé holky už odpadly, ale tady ještě stále jich pár drží. Jsou dobrý. Nechutný, viď? Chudák to má po třetí a má to mít 10krát. To zvládneš. No měl jít na čochy. Na to ale nemáme hlavu, ty. Dobře, jede. Kolikrát ještě? 4. Ale Je to ale dře to. holky taky druhý. No. Tak zrovna, vidíš, že tam jako centiák třeba. Takže od centiák jsem nespadla pravá noha. Asi tak od centiák asi. A to není zase tak hrozný, nebo? Lejtko už trošičku je takový jako na hraně, no. Prostě naprosto normální, že to spadne, no. Takže... A za jak dlouho se to může naposilovat? Jako zpátky? Ale to jako pár týdnů bude, někdy to bývá i díl, protože... Tak mám okopaný nohy. To je hrozný. A tohle mi má jakoby aktivovat ty lítkový svaly. Jo, tohle bude vyloženě místo posilovny. Tak to mi dej i na břicho a na zadek. To jsou takový ty, co byly ty na pekáče Buchet vždycky na léto, jak se to jmenuje, v teleshopping. Mě to probí i malíček. No, ale to může zrovna třeba ležet nad nervem, no. Já se jdu teďko namalovat a ještě předtím vám ukážu, co mi přišlo od Max Factor. Přišlo mi tady tohle sérum, 2 řasenky a korektor. A ty řasenky jsem zvědavá, ty vyzkouším hned teď, protože mi moje starý už začínají vysychat a tak je jdu vyzkoušet. Tak já už mám nalíčený ty oči. Tohle je hezký, ale tohle je nějaký jetý. Nevím. Ale ty řasenky jsou cool, já jsem zjistila, že se tam dá nastavit ten štěteček, jestli ho chcete mít širší nebo uší. Ale tohle oko se mi nějak nepovedlo. Nevím, čím to je. Ale tohle je moc hezký. No, takže já se jdu převlíct. Musím se oblíct na to, že jdu vlastně k doktoru, na obočí a do kina. Jela jsem si píchnout výživu do nohy a ten, kdo to zná, tak ví, že to není úplně příjemná věc a pak mi to bolelo, takže jsem musela všechno zrušit a zůstala jsem už jenom doma. Teď mi přišel nákup a jindy tak chodím normálně do obchodu, ale teď bych to asi s těma barlema moc nezvládla si nakoupit. Tak jsem si objednala a přemýšlela jsem nad tím, že by mohlo být zajímavý, co si tak jako objednávám. Teďko se snažím objednávat hodně věci s velkým obsahem bílkovin a hlavně hodně ovoce, zeleniny. Prostě nic úplně nezdravýho, kvůli tomu, že ten výdej doopravdy teďko nemám tak velký, jako by byl normálně. Tak takhle nějak vypadá můj nákup. Objednala jsem si hodně zmražených zeleniny a ovoce, abych to měla prostě vždycky po ruce a chci si dělat i nějaký smoothíčka, takže je lepší je za mě zmražená. A hlavně, když si třeba objednám nějaký velký košík jahod nebo něčeho, tak jak jsem tady sama, to nesním a vždycky mi to brzo schníje, takže je lepší za mě teďko ta mražená. Tady jsem si objednala cottage a skyry. Tady mám čerstvou zeleninu a meloun. Jinak
Já nic víc nepotřebuju, protože jsem se objednávala i z Actinu věci. Tohle byla spíš taková doobjednávka toho, co mi doma chybělo. A když jsme u těch smoothieček, tak teďko jsem vyzkoušela proteinový milkshake vanilkový. Má celkem dost bílkovin, takže pokud víte, že do sebe nedostanete přes ten den tolik bílkovin, tak je to super alternativa a já si to vždycky dávám do lednice, abych to měla studený a dávám si to k odpolední sváče a za mě je to super, takže takový malý doporučeníčko pro lidi, kteří mají rádi milkshakey a chtějí z toho milkshakeu mít i nějaký benefity do těla. Vlastně 33 gramů bílkovin do sebe dostanete jenom tím, že to prostě vypijete, což je za mě úplně super. Vybíráme brýle. Já jsem říkal, že budu mít ty brýle. No. Tak mi to trošku jakoby... Přidá chytrosti? Ne. Že mi to trošku ubere takového toho mrdského pohledu. Že budu vypadat takový prostě normálně. Jako štěňátko. Prostě konečně normálně. Hezký. Jsou to stejný, jenom šedý. Ukaž ještě tam ty. A mě se zalpa. Ty s tím zlatým? Ne, ty ne. Ty jsou moc křiklavé. Ty nevypadají ani jako dioptrický. To vypadá jak ty, jak mám ruček. Jo. No, tak nejlepší skla. Pak se zatmaví, když bude sluníčko, když nebe, jak se roztmaví. Na to blokování. A ty víš, kolik máš dioptrií, nevíš? 3/4 a 1 podle mě, ale minus 3/4, minus 1. A cylindry. Ty můj bosáku. Ty kráso. Tak ten šprt v první lavici. Jsem přesně nikdy nebyl. Taky lepší model. Co to je? Arašidový máslo sladěný jenom datlem. Tak jsme si trošku nakoupili. A teďko jedeme domů. Počkej, ještě lejzek si vezmu. Tak něco tady budeme dělat. Lejzek. Ano. A na co to pomáhá? Naholím. Jako Robocop. Tak snad budu zálejená. Už po dnešku. Určitě. Ještě bych tomu dal tak 3 týdny. Říkej. No ne, to máš. No, ty to mám 3 týdny. No to jo, ale najednou to máš jako od doktora nakázané. Já myslím, že 6 týdnů to bude, ne? No, říkal minimálně 4 týdny. Ortéza jako úplně pevnou. A pak... Adaptace na zátěž. Aha. Jo. K fyzio a na přístroje chodím do Barna Clinic a tohle je Péťa a podívejte se, jaký má výhled. Tady se mu musí pracovat samo. Ano, to ti hodně pomůže. Proti otoku a proti té modřině, kterou tady máš trošičku. Takže proti otoku a proti modřině. Mi děláš takovou chobotničku, jo? Takovou krásnou. Stoupneš si na jednu nohu a držíš jenom vlastně tu pozici. Tak klidně můžeš zkoušet různé věci, což znamená třeba lehký podřep, takový jakoby, taková hodinová, půlhodinových. A nechci, aby si to zdrplo. Takže pokud tam bude velká nestabilita, tak si něčemu můžeš trošku chytit. A zkoušet vlastně s nějakou oporou. Potom je varianta, že si zavřeš. To, že mi přišly nové kopačky, znamená, že ty staré už nepotřebuji.
Takže nejoriginálnější komentář pod tímhle videem dostane moje staré kopačky. Takhle vždycky mi chodí dvoje páry, takže další motivace se co nejdřív vrátit na hřiště. A tady mám focení z minulého roku. Jsme takhle všichni. Tak jsem zvědavá na fotku z letoška. Čau.